Podpis žádosti o přezkum. Po vypořádání žádosti o přezkum a zapisovatel přezkumné komise, předseda přezkumné komise podepíše vypořádání žádosti o přezkum. Vypořádání žádosti o přezkum se podepisuje na záložce vypořádání žádosti o přezkum tlačítkem podepsat vypořádání. Po elektronickém podpisu je vypořádaná žádost o přezkum automaticky zveřejněna žadateli v ISKP 14+.